Vysokém Mýtě jsem vystudoval maturitní obor, který se vlastně zabýval programátorstvím CNC strojů. No a potom jsem se rozhodl si ještě rozšířit své benefity a v tomto oboru oprava zemědělských strojů člověk může získat řidičský průkaz na skupinu C, na skupinu T a na skupinu B. Snažíme se školou inovovat dnešní technologie, aby ty studenti měli lepší uplatnění v zaměstnání, měli přehled o nových technologiích. A traktor, který tady je se mnou, tak je vlastně projekt, který jsme tvořili tady s paní ředitelkou a nám se podařilo v rámci tady toho projektu vlastně dodat traktor, který bude sloužit pro výuku autoškoly. To jsou vlastně řidičské průkazy, který člověk tam získá. Dále tam může získat svářický průkaz na obalenou elektrodu, na COčko a na plamen. A tímto člověk ušetří minimálně 75 000 korun. Při nástupu na školu to vlastně začíná adaptačním kurzem, kde se ty žáci seznámějí, celá nová skupina, celá nová třída. Naše třída byla perfektní, jak na maturitním oboru, tak i teď jsme si dobře sedli. Na tom oboru se mi líbí hlavně, že člověk dělá pořád něco jiného, nestojí někde u mašiny, musí více přemýšlet, když rozdělá motor, musí si to zase složit. Výuka vlastně probíhá tak při normálním denním studiu. Učitelé se to snaží hodně dávat do interaktivní podoby. Máme k dispozici různý počítače, interaktivní tabule, prohlížeče. Celkově se vlastně ty stroje modernizují. Takže to znamená, že tam je více elektroniky, je to celkově více práce na počítači, člověk sedí, musí koukat na diagnostiku, nákresy, rozkresy, jak se to skládá, nebo vymění čas, musí se objednat novák. Je to vlastně polovina práce na počítači a polovina práce manuální u té mašiny. Teď se vlastně nacházíme ve Sloupnici, což je moje školní praxe. My jsme byli příjemně překvapeni úrovní střední školy ve Vysokém Mýtě a studenti se u nás dostanou jednak k základním opravám, servisu zemědělských strojů, traktorů, kovovýrobě i ostatních prací. Tady se člověk dostane úplně ke všem, k různým mašinám, dostane se tady člověk k traktoru, k různým nakladačům, ostřikovačům, nákladním automobilům, dělají se tady i osobní automobily, jezdí se prostě zásahovka se servisním vozem a opravuje se to třeba na místě, když ten vůz už není schopný dojet sem na servis. Tím, že jsme zemědělské družstvo, tak využíváme tu veškerou techniku. Naším jako cílem je, aby ty děcka jednak měly nějaký základ, můžou je využít potom v praxi u nás přímo v zemědělském družstvu, nebo pokud mají doma vlastní farmy, tak můžou tady ty znalosti vlastně využívat u nich doma. Máme zájem na tom, aby k nám studenti mohli nastoupit. Snažíme se jim v tom vyjít vstříc, a to včetně našeho programu Student, v rámci kterého poskytujeme stipendia pro studenty. Chlapi mě berou celku v pořádku, snaží se mě poradit, když s něčím si nevím rady, snaží se mě toho hodně naučit a jsou ke mně vstřícní. Dostal jsem se tady ke spoustě zajímavým věcem. Pracujeme tady vlastně na tady tom bobíku, měnili se tam hydromotory, čerpadla, dělali se tam repase, kompletní výměna volejů, filtrů, prostě celková generálka. Tak je to určitě pro ty, kteří se nebojí pracovat, kteří baví motory, auta, traktory a myslím si, že celkově to člověka na ten život připraví.